Ještě než se vrhneme do dnešního bonusového dílu Drift Projektu, tak bych chtěl poděkovat World of Tanks, kteří podpořili tohle video. Pokud tě baví akční hry a rád hraješ s kámošema nebo s lidma po celém světě, tak World of Tanks je hra, kde bojuješ s tankama, upravuješ si svoje tanky a hraješ se stovkou milionů uživatelů po celém světě online a hlavně free to play. Pokud jsi úplně nový hráč a nikdy si World of Tanks nehrál, tak v popisku tohoto videa najdeš link. Pokud na ten link klikneš, otevře se ti 7 dní premium účet, tank T127 a spousta dalších výhod. Pokud nevíš, co znamená free to play, znamená to, že hraješ úplně zdarma a hlavně, jak už jsem říkal, hraješ s více než 100 miliony uživateli po celém světě, což je úplně mega šílené. Na výběr máš více než 550 tanků, ať už ty základní, nebo nějaké speciální, nebo historické, je tam toho prostě strašně moc. Ono by vlastně bylo hrozně skvělé mít v garáži na výběr třeba 300 aut a 200 tanků. To by byl sen každého kluka, podle mě. Každopádně nejspíš zavolám Honzovi a možná uděláme drift projekt číslo 2 s tankama, to by mohla být docela sranda. Takže ještě jednou díky za podporu tohoto dílu od World of Tanks. Pokud si chceš zahrát i ty, jak už jsem říkal, v popisku videa najdeš link s kódem, ke kterému získáš premium účet na 7 dní a spoustu dalších výhod. No a teď už se usaď, připrav se na bonusový díl drift projektu a jdeme na to. Jaký má obojek? Suší. No jo. To je kočka samuraj. Dobře, konec randy. Necháme radši naši samurajskou kočku na pokoji a vrhneme se na to, proč tady dneska jsme. Moje E36, na kterou mi přišel bodykit. Je to vlastně takový ten rádoby japonský bodykit, který máme na S13, ale obrovskou výhodou celého tohohle bodykitu, tady jsou prahy, tady je přední nárazník, obrovskou výhodou toho bodykitu je to, že ty ho celý pasuješ na originál nárazníky, což je podle mě úplně nejlepší varianta ever, protože ti to drží v originál uchytech a tu hlavní část, tu nosnou, máš prostě originál, takže je to tak, jak to má být. Přední nárazník se musí docela dost vyřezat, nezůstane z něho skoro nic. Nechal jsem tam jenom, ty boky tam taky nemusí být. Ale já jsem je tam nechal, abych to připevnil pěkně i tady, protože to bude dost namáhané, si myslím. Proto jsme to nechali takhle. Zadní nárazník je to samé. U něho se nemusí skoro nic vyřezávat, jenom tady okolo výfuku se musí uřezat kousek. Nejlepší na tom celém je fakt to, že ty to jenom nasuneš tady pod lištu, ten laminátový kus, nanituješ ho, máš vlastně nárazník s originál uchytama v JDM stylu. Takže pojďme na to. Lidi ty laminaty nituje, ale já to tam nechci nitovat a to z jednoho prostého důvodu, že když bych třeba kus toho nárazníku urval nebo něco, tak díky tomu, že to dám na texi, tak to můžu odšroubovat, sundat a třeba pokračovat v jízdě nebo to nějakým způsobem řešit. Na těch texech mám podložky ze střech, se podívá na střechy, je to podložka, na ní ještě taková pěnová podložka, takže to tolik nebude trpět. Jasně, bude to trošku vystrčené, ale já si myslím, že na estetiku se až tak úplně nehraje a já to chci mít v takovém stylu. I vlastně zadní daktyl tak mám udělaný. A dneska to jenom naheftujem na ty stříbrné a potom je předělám vlastně na černé, protože se dají koupit přímo i s černou hlavičkou, aby to tak nevynikalo na tom autě. Tak jo, řeči už bylo dost a pojďme si teďka uchytit ten přední nárazník a jdeme ho zkusit na auto, já jsem na to mega zvědavý. Protože máme nezvěstného našeho kamaráda Smika, tak jsme si museli poradit sami. A jsme tady jenom dva, jenom musí držet kameru. Takže páska to jistí. Můžete říct, že naše kočka tady má úplně nejtěžší život na světě. Jak ti říkalo? Dobré. Dobře. To rád to hodně, dobře. Rád to skvěle. Až to bude vlaku. Hlavně ty kola k tomu, ještě ty límce. Já jsem k tomu sehnal takovéhle límcáky. Mm-hmm. To bude hodně.
hodně dobré. Bude hodně dobré. No nic, jdem pokračovat dál. Tak jo, zadní nárazní máme taky chycený na třech místech. Na krajích a ve středu. Akorát jsme zjistili, že výfuk je moc vysoko, takže ho budou muset pak zvednout celé auto a položit ten výfuk trošku níž. Každopádně ten bodykit bude fakt vypadat úplně skvěle, je to rozšířené. O kolik to může být? O 10? No to nějak. O 10 cm jenom prahama. Potom ty zadky, ten zadek bohužel teďka nedáme, protože musíme dát ten výfuk pryč. 36 chci udělat hodně divoké auto. A hlavně se těším, že s ním budeme zase jít exibice s váma. Máme tady druhý den, protože jsme to všechno nestihli dodělat s Jiříkem. Nakonec jsme trošičku změnili strategii, a to v tom, že použijem tuhle speciální vytovačku. Uděláme to ne na pankáče, normálně tak sama, jak jsme říkali, že to uděláme. Nanitujeme do nárazníku závity a do těch závitů potom našroubujeme tyhle šroubky s zapuštěnou hlavou. Bude to udělané na pořádek. U nás se to moc nedělá, ve světě docela jo, bude to vypadat líp a bude to pořádně držet. Takže teďka vyšroubujeme ty texy, uděláme tam větší díry, nanitujeme tam tyhle závity. Dneska si myslím, že doděláme celé auto. Takže jdeme na to. A vlastně představu, jak to vypadá, tak je to vlastně tak, že ten šroubek s tou zapustnou hlavou se dá do takových JDM podložek, které bude mít na e-shopu, nebo možná už tam jsou. A budou barevné, teďka ještě nejsou. Takže přední nárazník máme hotový. Vypadá to takhle. Na tím bude ještě lišta, takže to bude pěkně skryté. Bude to podle mě vypadat skvěle. Hlavně to není prostě nanitované, takže když bude nejhůř a třeba to někde prasknu, třeba tady, protože je to dost nízko, tak to budu moct prostě lehce odšroubovat, popravit, anebo v případě sehnat nějaký jiný. To je za mě úplně ideální varianta. Hlavně, jak jsem říkal už stokrát, drží to všechno na originál úchytech, což je úplně nejvíc skvěle. Protože to je podle mě největší bolest laminátových nárazníků. Jo, protože jsme se rozhodli, že to teda uděláme na pořádek a tohle jsme přidělali na texy. Tak teďka si teď vyvrtáme ještě třetí díru, aby to drželo na třech bodech, plus čtvrtý bude tam, na blatníku. Vyvrtáme si to, sundáme to, nanitujeme to a uděláme to na pořádek. Víš, jak je zdravá, Jiříku? Holka moje. Německá síla. Je hrozně důležité si ty díry předvrtat a potom je navrtat na trošičku menší průměr, než jsou ty závity, protože když to tam dáš, bude se to v tom hýbat, tak to časem všechno vytrháš a ztratí to svůj význam. Takže si to vždycky předvrtáme, potom to navrtáme vrtákem, který je podobný tady tomuhle průměru, docpem to tam a zanitujeme. Oni si používají dva typy těch nitů. A jeden z nich má takovou zápustnou hlavičku a tady ten má placatou. Používáme tu placatou, aby to drželo fakt pořádně. Myslím si, že je to rozhodně lepší, než to nitovat, anebo to texovat, no. Rozhodně. Takhle to vypadá na pořádek. Takže, máme to tam ustavené. Zatím to není úplně doladěné do detailu. Teďka se to tam zkusit, protože stejně se auto bude celé brousit a bude se celé lakovat. Dali jsme tam teďka s Jiříkem ty kola. No, zkus to hodit Jiříku na zem. Pojď, pohoda, pohoda. Pohoda. Budou tam muset být o hodně menší gumy. Ale je to dobré. Vychází, jakože vychází to, ale je to extrémní balon. Ale to kolo tam sedí úplně nádherně. Dívej, jak to lícuje. Skoro to lícuje, Jiříku, kdybyste, víš co, neudělali. Tyhle lemy tak samozřejmě být nemají. Ani nebudou. Jak ty lemy budou správně, tak to bude vycházet úplně parádně. Každopádně, jako celek, to auto vypadá fakt šíleně. Až to bude celé nalakované, tak to bude vypadat fakt skvěle. Mega. Moc se na to těším. Já bych chtěl, aby ty kola byly do Ačka. Bude to samozřejmě víc nastrečované, tohle je jako nesmysl. Bude to nastrečované a bude to pěkně grance tady toho nárazníku. Bude to moc dobré. Zvenku, jak to vypadá? No, tady je to hodně předkoplé ještě. Ty vole, to je mrtě vysoké, kámo, tady vzadu. To půjde hodně dolů. Tady ten zadek půjde hodně dolů ještě. Pojď se, to vypadá, kámo, jak číslo 5 žije. To se musí hodně sklosit dolů. Myslím, že to ještě půjde nahoru, protože vlastně to není usazené úplně. Takže ten nárazník půjde ještě nahoru, tam vidíte tu mezeru. Teď to budeme muset složit. Ale to půjde složit bez problému, protože no, je tam stavítko od reviláku, ale
tady stejně budou jiné gumy, budou úplně nastrečovat a to kolo zadní se schová trošku pod to, že bude pěkně jezdit takhle, pod tím levem. Tady to musíme sundat ten zadek, jako ten zadek musí strašně dolů. To je, když se podíváš oproti předku. Hlavně by se to chovalo. No. Jo, jako tohle auto bude jezdit fakt po zemi. Když se řekne, že to bude jezdit po zemi, tak tohle bude jezdit po zemi. Jak to hodnotíš? Napasovali jsme bodykit, nějakým způsobem jsme si to ustavili, připravili jsme si to na lakování, teďka se kompletně celé auto zbrousí. Chcem vlastně mezi všechny ty laminátové kusy dát ještě takové ty gumičky vytěsňovací, aby to vypadalo fakt pěkně. Nechte se překvapit, v jaké bude barvě a hlavně se nechte překvapit, jak to auto bude vypadat úplně jako celek, protože teď to vypadá skvěle, že Jiříku? Jo, jo. Ale až to bude nalakované, až to bude hotové, až to bude polepené, až tam budou pořádné gumy a bude to vypadat tak, jak má, tak to auto bude šílené. Dobré ráno, máme tady skvělý den, protože dneska jedeme lakovat moji 36, která už je nachystaná v plniči. Je popravená. Musím se přiznat, že jsme se s tím úplně jako neštvali, ale víme proč, protože já s tím autem prostě jezdím fakt jako na krev. Jezdím prostě tak, že je tam velké riziko toho, že se může něco stát. Jo. Tady na dveřích je ještě takové propouklé dovnitř, tak to možná ještě spravíme a uvidíme. Ale jinak je to celé nachystané, popravené a hlavně ten lak, který na tom bude, který jsme na letošní sezonu vymysleli, tak bude podle mě úplně šílený. Je to spojení zpytek, dvou barev a k tomu ještě hodně šílené kola. Takže rozhodně to bude stát za to. Jdem nachystat věci, a pobalíme věci do dodávky a jedem do lakovny, protože Peťa nám zase půjčil lakovnu. Díky tomu, že je to náš kámoš, tak jsme schopni to stříkat v lakovně a ne tady před garáží. Usnadní nám to strašně moc práce, protože venku je zima, neschlo by to tak, jak mělo. Takže jedem. Mně se líbí teďka ten zvuk, že? Ten je dobrý. To je ideální na cesty. Teďka nachystat všechny nárazníky a všechny věci. Ať to máme rychle, tak nebudem úplně natáčet, takže vám to potom ukážem, jak už to bude hotové. Musíme všechny okna oblepit, musíme je oblepit i zevnitř, protože jsem stříkal vlastně i vintřek. A dneska vám ukážem i tu barvu, nebudem to tajit jako u Variora, ale ukážem vám ji. Máme kompletně zalepeno, máme nachystané narazníky, které jsou tam venku teďka ještě, ducktail, prahy, vlastně všecko dáme na auto, protože chcem to auto lakovat jakoby kompletně postavené tím, že je to fakt drifťák tohle a nejde nám úplně o to, aby to bylo pěkně za dveři zastříkané a všechno tak, jak má být, tak vnitřek bude černý, tak jak to je ta kastle a venek bude rozdělený na dvě barvy, to všecko uvidíte. Ale jak říkám, nebudem to prostě hrotit, že by se stříkali díly zvlášť, dveře zvlášť a tak vůbec. Prostě to jedem nomé zvenku. Protože tohle auto dostává na trati hodně zabrat. Takže to neřešíme úplně do extrému. Ale dneska vám tu barvu ukážem, takže se máte na co těšit. Jdem to teďka všecko odmastit. Pak jdeme stříkat. Teďka na starý blatník ještě na 3 zpytky. Protože máme modré klasické, co jsem měl předtím. Tak zkusíme na to dát, uvidíme, co to udělá a uvidíme, jestli dáme modré a nebo jestli dáme ty klasické. Tady máme ty modré, je tam prostě víc toho modrého zrna a tady máme klasiku, kterou jsem měl teďka na autě. Takže ještě se rozhodneme, co tam dáme.
Peti je obrovská výhoda ta, že si může míchat všechny barvy sám, protože tady má kompletně technologii na to. Kdyby nám třeba chyběla barva, tak Peti nám domíchá a můžeme stříkat dál. Já vím, že jsme vám pořád neukázali tu barvu, ale necháme vám to na konec videa, protože to teďka bude černobílé a potom na konci videa vám to auto celé ukážeme. Nastříkanou barvu, nastříkané zbytky a už i první vrstvu laku a už teď, já vím, že vás ještě pořád nevidíte barvu, ale pojďte se na to zbytky. Ten zadek jsme dali fakt hodně v zrnu a předek je takový decentnější. Tam vám ukážem tu barvu, nebudem to protahovat do dalších dílů, nebudem to tajit. U téhle 36 vám to ukážem ještě v tomhle díle. Tak pojďme se na to podívat. Ještě pořád vám neukážem barvu. Masakr. Jak to hodnotí hlavně lakírník? Uvidíme až na sklonku, tak záleží, víš jak, tak ty špitky dělají hodně. No jasné. To vypadá jak obyčejné auto, kdyby tam nebylo ani... No jasné. Tady jak nám to uletělo, že? Ale jo, pěkně jsi to zalil, tyjo. Jakože jsou cítit, ale není to tak hrozné. Ale vypadá to šíleně. Sice je to celé pomačkané to auto, protože fakt fajtuje, ale o tom to je. Možná tohle zkusíme trošičku spravit, uvidíme. Tady to nebude asi na videu vidět, ale tady je taková prolaklina dovnitř. Ale vypadá to parádně. Počkáme, až bude slunko, protože už se nám docela zatahuje. A jak bude slunko, tak vám to auto ukážu, necháme to ještě v tomhle videu. Ale chci vám ukázat prostě na světle, jak to bude vypadat. Konečně vysvětlo slunko, tak se pojďme podívat na ty zbytky, jak vypadají. Já nevím, jestli to bude dostatečně vidět na videu, snad jo. Ale ta přední část, celá ta červená část je míň zasypaná těma zbytkama. A tady v přechodu už je dost zásadně vidět, že těch zbytek je mnohem víc. I na tom zadku. My jsme ten zadek na schvál udělali tak, aby to bylo hodně zbytkové a aby se to zbytilo co nejvíc s tím, že zadní nárazník je úplně zalitý zbytkama strašně moc a potom vlastně tohle přední lipo je taky prolité pořádně zbytkama, aby když budeš stát do toho auta, tak aby to šlo pěkně vidět, jak se to zpítí celé. Každopádně teďka tam normální nárazník, nemáme to ještě dostavěné, teď tam budeme dělat nějaké mechanické věci, to si samozřejmě natočíme v dalším díle. Ale tohle je pro dnešní díl úplně všechno, já doufám, že tě bonusový díl Drift Projektu bavil, kdyby tě cokoliv zajímalo, píš do komentářů po tohle video, já ti na to rád zodpovím. A já se už teď strašně moc těším na další díl, ve kterém si ukážem motorové části, upravit nějaké podvozku, všecko jakoby do série. Doufám, že už brzo budeme moct natočit s Honzou další drift projekt a budeme se moc pořádně zajezdit. Takže měj se hezky a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau!